Parlament versus obstrukce. Ahoj všichni. Dnes to bude o tom, proč náš stát až příliš často vypadá jako Kocourkov. Asi před rokem se mě jedna paní na setkání s občany na sídlišti zeptala, proč náš stát nefunguje. Skvělá otázka. Příklady zklamání ze služeb státu všichni známe. Nedostatek roušek za covidu, vleklé a drahé státní zakázky, klientelismus nebo milion různých razítek, když chcete opravit barák. Ryba smrdí od hlavy a naše parlamentní demokracie od parlamentu. Potřebujeme zlepšit a zrychlit schvalování zákonů. Ukázat, že si umíme vládnout. A vyslat signál, že politici stejně jako úředníci a všichni zaměstnanci ve státě mají normálně pracovat pro občana jako svého zaměstnavatele. Schválit zákon dnes trvá 14 měsíců a bez toho dnes vláda nemůže splnit to, co slíbí ve volbách a za co se zodpovídá občanům. Fungující parlament to znamená mimo jiné dát hranice obstrukcím a zalepit díry v jednacím řádu sněmovny, které jsou dnes zneužitelné. Minulý týden jsme měli obstrukce zase. Skončili až po hrozbě, že bude o víkendu zavřený bufet. Protože i zaměstnanci sněmovny byli po týdnu obstrukcí vyčerpaní. Jak mít zase funkční parlament? Celé to o napětí mezi dvěma body. Většina zvolená ve volbách vládne, navrhuje a přijímá zákony a opozice má právo na svůj hlas, názory a připomínky. Měla by spolupracovat. To je ideální stav rovnováhy. Nikdy ideální nebyla, ale teď je úplně pryč. Jasná většina nemůže vládnout, protože opozice blokuje samotný chod parlamentu. Menšina paralyzuje vládu většiny. Poprvé jsme obstrukce viděli u pandemického zákona, který měl být protiústavní a nastartovat covidovou diktaturu. Ale nic takového se nestalo, naopak vláda si s doznívajícím covidem slušně poradila. Dneska je záminkou pro obstrukce další zvýšení důchodu o 760 korun, protože podle vzorečku mimořádné valorizace by to mělo být ještě víc. Ale důchody jsou dnes rekordní, přesáhnou v průměru 20 000 korun a ve vztahu k průměrné mzdě dosahují historického maxima kolem 50% průměrné mzdy. Vyšší být nemohou, na to zkrátka nemáme, nemůžeme jet jen na dluh. Tohle je cesta udržitelnosti důchodu. Jak je typické, opozice sice křičí, ale vůbec neřekla, kde by získala potřebných 30 miliard korun ročně. Přitom právě za jejich vlády začal být systém neudržitelný, takže z toho zbyla jen snaha honit populistické body. To je cesta státního bankrotu. V těchto obstrukcích se ale nehrálo jen o důchody a udržitelné finance státu, ale o to, jak bude fungovat parlament. Opozice totiž blokuje i přísnější zákon proti střetu zájmu, účast senátu na nominacích do mediálních rad, korespondenční volbu a určitě budou blokovat i balík zákonů k vyrovnanějšímu hospodaření státu a velkou důchodovou reformu, až ji koalice předloží. Když ale o zákonech rozhoduje menšina, pak nemusí být žádné volby, pak rušíme celý demokratický systém, který je založený na vládě většiny. Ve fungujícím státě může vláda plnit to, co vám ve volbách slíbí. Vezměme si typický inovativní projekt, třeba elektronické dálniční známky, placení daní a odvodů pro živnostníky na jednom místě, nový stavební zákon či důchodovou reformu. Když posčítáme všechny etapy k dodání výsledku, dostáváme se na 49 měsíců, tedy 4 roky a 1 měsíc od té doby, kdy se začne pracovat. Typický volební slib vyžaduje, aby se politici v koalici dohodli zpracovat návrh zákona, včetně hodnocení dopadů, schválit ho v parlamentu a vysoutěžit a provést veřejnou zakázku. Někdy musí navíc ministr začít tím, že vymění vedoucí úředníky, protože těm stávajícím se do ničeho nového nechce. A to jsou další měsíce navíc, nebo musí řešit krizové situace, jako třeba covid, válka na Ukrajině a podobně. Nejenom, že se vláda nemůže pochlubit výsledky ve volební kampani, když to tak dlouho trvá, ale dokonce průměrný slib splní až po volbách. Odpovědnost tak skoro neexistuje. A to ještě ani nemluvím o tom, že skutečný efekt se často pozná třeba až rok od změny. Ani nemluvím o stavbách, jako je jaderná elektrárna či dálnice, které často potřebují vlastní zákon, ale další kroky jsou ještě daleko komplikovanější. Jeden by řekl, že je to dlouhý jako tkanička. Z toho v parlamentu zákon leží 14 měsíců.
Normální zákon se totiž projednává třikrát, takzvaně ve třech čteních. Ale když do toho vstoupí veta od prezidenta či senátu, může být zákon zbržděn o další 3 měsíce a 2 další projednávání, než konečně vyjde ve sbírce zákonu. Nejtěžší je prosadit zákon ve třetím čtení, protože ta jsou pouze 5 hodin ve středu a v pátek, což je doba, kterou Fidel Castro zvládne pohodlně vyobstruovat jedním delším projevem. Jak mít tedy zase funkční parlament? Těch změn v jednacím řádu by muselo být více. Za prvé, přenést u vládních návrhů zákonů první čtení na výbor nebo ho úplně vynechat. Vláda, která má důvěru, by tak mohla návrhy zákonů prosazovat rychleji. V zahraničních parlamentech má vláda výrazně silnější postavení. Je to podle mě lepší, než aby musela vláda dělat s opozicí zákulisní dohody, nakupovat to za něco, za co jí opozice bez problému zákon pustí. Za druhé, zavést předvídatelný program sněmovny, tedy omezit nekonečné projevy, čtení dlouhých referátů, faktické poznámky, návrhy bodů, 2hodinové přestávky na jednání poslaneckých klubů a všechny další výmysly, kterými lze neomezeně obstruovat. V České sněmovně konzervativci až příliš bazírují na individuálních právech každého poslance. V Německu, Rakousku, Estonsku, dalších státech je racionální jednání. Tam je čas omezen, například mezi kluby, aby diskuze nemohla být nekonečná. Naše vládní koalice bude muset pod tlakem obstrukcí jednací řád změnit. Za třetí, na oplátku by opozice mohla dostat nové nástroje, jak může kultivovaně a v rozumném rozsahu vyvolat debatu k aktuálním tématům. Nástroje by byly odstupňované od interpelací, přes zdržení zákona o nějaký čas až k mimořádné schůzi či jednání o nedůvěře vládě. A za čtvrté, zrušit omezení pro třetí čtení a vráceného zákona ze Senátu. A za páté, neprodleně zveřejňovat zápisy z výboru na webu a udělat je tak, aby bylo snadno dohledatelné, kdo předložil jaký návrh, což u návrhu z výboru dneska není. To by trochu stížilo klientelismus. Nefunkční jednání v parlamentu zde vyhrotilo přetahování mezi stranami, ale kořeny má daleko starší. Za Rakouska-Uherska čeští, ale i němečtí poslanci obstruovali třeba jazykové zákony. Hlavní důvody, proč konzervativci obstrukční systém udržují, je podle mého názoru, že v něm umí chodit. Umožňuje jim získat různé výhody, když jsou v opozici, je to levná, permanentní kampaň a poslanci mají v baráku daleko častěji blízko u sebe ministry, což jim taky vyhovuje. Ale negativa výrazně převažují. A proto nyní dokončujeme změnu jednacího řádu, která by prostor pro obstrukce omezila, aby mohl parlament zase normálně fungovat.